Ahoj Pařani, zdraví vás Sorda z Pařanského ráje. Já jsem teď v Praze, v Holešovicích, na VR Festu. Je to festival virtuální reality. Je tady spousta vystavujících a mají tady opravdu hodně zajímavé věci, tak se na to podíváme. Tady je ovladač, zatím to neto, zatím to si nemačkejte, takže nahoře je potvrzovací tlačítko, pod tím je přidávání rychlosti, pod tím je ubírání rychlosti a co tento je exit. Tadyhle ta rychlost se musí mačkat opakovaně a je to i v menu nahoru a dolů. Tak jo, tak já to potvrdím, dám race. S tím vrchním, ale... Teď jsem dal fly. Já vám tam najedu, já vám to tam mačkám. No. Vidíte to teď? Vidím. Aby byl zachován optimální výkon, musí vaše sakra je převzáty. Tak, máme převzáty. Tak budeme muset chvíli počkat. No. Já to dávám do lednice. Dáváte do lednice? No. My dáváme teda větrák, ale dneska jsme ho neměli v kanceláři k dispozici, takže... No. To natáčíte pro koho? Pro sebe? Nebo? Na YouTube kanál, herní kanál. Jste youtuber, jo? No, tak trošku. Pařanský ráj. Aha. Já žádný youtubery moc neznám, no. Ale my to skladíme takhle. Wow, pěkný, pověšený, hezky na ventilátor. A to je hned potom, že jo? To se vykladí hnedka. No. A to je Galaxy S8 nebo 7? S7. Jde to i na 6C, ale zase... Je to, jak to máte stejně, já teď na tu sedmičku nahrávám. Takže race, který tlačí. Tak máte to na tým na raceu? Race, ano. Tak, easy, teď jo. Si koukněte rovně. Tak, už jste ve hře, jo? Tak druhý motor, já vám tam, dám tu ruku. Takže, tadyhle na tom prstu máte teďka to potvrzovací. Tady máte přidávání a tady máte ubírání rychlosti, jo? Tak pojďte na to, tam tadyhle máte zpět na maličku. Tak podívejte nahoru trochu, tam máte takový oranžový kolečko, to je to směr toho vašeho letu. Jo. Tak, namířte se dopředu víc, neprohýbat se, neprohýbat se. Teď se tlíží. Ježišmarja. Tak. Už letím. Je to rychleji letět ještě. Přidejte, musíte tu mačkat opakovaně. Jo, opakovaně. Nějaký ten na páteř z toho. Jak to? Jak Top Gun? No, je to. No. Ty. Leverick tady. No, teď jsem zrychlil. Nevadí, leďte. Dobrý. Zrychlím jenom, když budu mířit přes. Tak. Ty jo. Ježišmarja, sranda. A teď jsem narovnan na blbý. O, dobrý, tak tu jsem. Ježišmarja. A tohle se dává do posilek, ne? Tohle je do fitka, ne? Ne, to je domů. Já už jsem možná asi všechny proletěl, neproletěl? No, ale nějaký jste zapomněl. No, právě. Chcete tam na betlu? Chcete si zaválčit? No, jo, to bude zaválčit. Tak ještě betlu zkusím. Tak, tady narovnejte se a mačkněte to první tlačítko, jo? Tohle. Jo. Jo, tak, já se mělíte, jo? No, já jsem se nenarovnal. Jo, to je dobrý. Jo, to leďte, se... Leďte, už střílíte tím prvním. Jo. Na tom radaru máte ty žlutý tečky, to jsou stíhačky. Jo. Tady to nezrychluje nebo zrychluje? Ale zrychluje. Jo, to druhý. Jde mačka víckrát. Víckrát.
Zatím žádný nepřátelé, ale oni přijdou. Sakra, zase zahřáno. Je zase? Zase. Tak to musíme asi dát. To je jedno už. Ještě vyměníme mobil. Jo, stejně bolí záda, já jsem celý rozlámaný. Ale dobrý. Asi jsem blbě předkloněný. No. Člověk nesmí být moc. Ale je to zajímavý. Díky za zkušenost. Jo, to je rád. Tak mu to jde ještě níž. A chcete tam mít ty volny, aby se si mohl klekat? Je to možnosti, v mojí hře si můžete i kleknout. I kleknout, jo. Ale je to horší jako i na... Ne, tak samotný. Radši ne. Normální. Bez tak klekání. Tak mu to nějak uvažuje, za začátku to dám nic. A tohle chodítko, to se dá i jako pořídit, koupit? Dá se to koupit. Jo. Jako, ať byste si to chtěl koupit, tak mi to i distribuje. Jo. Můžu se jen tak zeptat letmo na cenu? No, ale kde je za náma? Tak mě. Zhruba plus minus 10 tisíc. A co chcete jakoby? No, kolik to tak stojí? Jako to... celkovej set, jako my si tady s počítačem, no, headsetem, vůbec nic. Jenom toto chodítko, počítač každý má, VR-ko víme, kolik stojí. Tak kolik je to celkem? Bez tý kočičky a toho pohlátka. 400, jo. 400 bez? 400 korun jenom. No, jenom 400, no. Je to asi tisíc, no, takže dáte půl milionu a za kompletní vybavení. No ale pozor na to, budete se fakt očit. To nevadí. To má toleranci nějakou. Jo, ale se můžete točit, že jo, pořád dokola a mohli dát dokola. Jo? No ne, nesmím se, musím dělat jenom 180 stupňů. Okay. Když tak já si ten mikrofon vždycky radši sundám, já to nějak zvládnu. Jo, nám to nejde odpojit, tam můžeme třeba držet. A nebo ten mikrofon si můžu... No, to je vychytralý, já si to přidělám takhle. No a je to... Budete dělat nějaký... Budete dělat let's play, jo? Let's play na YouTube. To, jsme živě. Ne, živý to není. Živý, já to ještě musím sestříhat. Živý, kdo by se na to koukal, ty můžeš tak hrcat. Jo. Jo, vy s tím umíte. No, já jsem na to dělal recenzi. A kde? No, je to asi půl roku zpátky, ale zrovna moc to... dobře nedopadlo. Jak to? No, tak jako ovladače bibli a... Pak vám to zvednu. Tak kvůli jakoby senzor... Na to rozlišení jsem si taky jako nějak nemohl zvyknout pořádně. No, to ještě není. Ale bude ten lepší a lepší. Takže já... A pak mi vadí to kroužkování na ty optice, třeba Oculus Rift to nemá, jako, já to tam prostě vidím, v určitých úhlech. Tak. Tohle je takový nezvyklý a to tam by musel stát to nějak upravit. Ještě mi vadí ty kabely, to je další věc. Až to bude bez drát, tak to bude. Chcem skalibrovat. No to. Ale ty ruce jsou úžasné, teda má i prsteny, to jste naprogramoval? Jo, přímo ty prsty, to se neprogramuje, ale to se učí modelovat. No, modelovat. A to tetování, vy děláte tetování takhle občas? No jasně, děláme v reálu tetování, jste to taky. Máte i hodinky, na nich máte HP. Protože docela hezký to je, super. Takže když bych sem chtěl chodit, tak už můžu. Teď se to musím naučit, jak se to dělá. Šoupat, jako by hrabat. Hrabat, jako hraboš. Hrabu a předklonice. A hrabat. Možná se do toho klidně trošku položit. Jo, položit, trošku dělat delší hrabání. Budete doleva. Budete doleva. Tak. Tak tamhle napravo na popelnici jsou zbraně. A za chvíli začnou běhat zombíci. To je další věc, která mě na tom HTC. Co? No to je fičko. Tak můžu vám dát ještě vyzkoušet jinou hru, co to ještě něco jiného? Tak ještě něco zkusím. Je tam další střílečka, tak večer vám dát. A vy jste jaký vývojářský studio, nebo co? Jsme tady pod, dělám pro Torch. Torch VR, jo?
ale může to nějak najít pod Black Eagle Games. Jo, Black Eagle Games. Koho by to zajímalo, najde si to tam. A už jsou nějaký hry, které patří jakoby pod vaši značku, nebo takhle jako, které už se dají stáhnout třeba na Steamu, nebo takhle. Zatím ne. Všechno to je ve fázi, takové vývoje. Ale vypadá to nadějně. Jinak na ty hry máme normálně licence, ty co dáváme. Super, jo. Ty co jsou k dispozici vlastně. A v jakém engineu to děláte? Unreal. A tady vidím Unity, ale to není naše hra. To není vaše, proto. To nevadí. A vyzkouším. No a tuhle tu jsem dokonce i testoval. Takže chcete jinou? No tak jako znám ji. Ale tam jsem to, to byla další, ale to byla chyba spíš vadnýho kusu, že mi fungovala jenom jedna kamera, to byla vadná na krastě. Jsem to nemohl pořádně vyzkoušet, tak když jsem se otočil víc od kamery, tak se to hlásilo, že jsem mimo pohled. Tady ale můžu se krásně otáčet. A je to pěkný, jako ještě štít bych tady někde měl. To já jsem měl i štít. Tady. Výletný. Takže vypadalo to úplně stejně. Tohle bráno jsem se otevřel. Je to možný bytové, ty s tím nemám. Opravdu jsem měl štít. Víte, i když se tu krystaly. Jo, krystaly, to je pravda. Tady tuhle struhlu jsem otvíral, to se pamatuju. No jo, ale říkám. To jsem rozsekl mečem. Tady jsou další. No jo. Tak jo. Ten klíč by mohl být ten štít byl nikde. Truhla. Jeho tam nemáme, ale tý, že je prý štít. Tady byla truhla, to si pamatuju, tady není. Tak to asi jen. Je tam někde jinde. Pamatujeme, to je špatný. No, a tam někde je. Stopro. Jo, tady je ta truhla. Nebo. Jo, že tohle, já už vím, jestli tohle budu zkoušel na HTTčku normálně. Přesně. A opravdu tam ten štít byl a hned na začátku. Doleva. A tady jsem to rozbil. A za vám to nevás někde útočit. Jo. To je bylo skupující, že jsem se vždycky vykryl. To je dobrý, jo? Ježišmar, tady ještě moc. Tenhle je bossa. Vykráně. To je dobře. Tak kde je rýmy? A, můžu se brát tenhle. Zmizel, tak ne. To se na to víc položit, jakoby. Já myslím, jakoby na ten virtualizer. Jo, tak ne. Já mám asi moc kluzký boty, no. To nejlepší, když jsou nějaký, mě to moc klouže potřebuje.
Dobrý, dobojoval. Jo, na špičky ještě. Teď jsem opravdu jako v tom baby chodítku. No, teď to zkusím. Se do toho víc položí. Máme nic, ne. Tam se dobel. Zkusím se do toho tak položit. Já mám ruský tebou. Asi sednou to jako bys. No, jo, ano, a takhle se. No. A co chci vůbec? No. Já jste to neviděl prvně. Ne, jako kdybych šel, měl v metru po stane, které by byly obráceny. To já jsem na začátku. Já jsem na začátku, no to nevadí. Vyzkoušel jsem a zajímavé, no. Akorát ten štít tady mu chybí. Tak děkuji za vyzkoušení. Tady tohle to opravdu, to tam nějak úplně, ale já mám si to návrky, takže... To má právě pouzat. To má pouzat. Tak jsem to dělal asi dobře. To jak se naučit nově chodit. No, jo, to je jako novorozenec. Dělá první kručky, tak to jsou první kručky ve virtuální realitě. Díky. Taky moc děkuji, zajímavá zkušenost. To by se hodilo do fitka. No, nebylo by to špatný místo běhacích pás. Jo, nějaká taková sportovní hra. Třeba rychlá chůze, maraton. To ne, to by bylo zábavný, ale jako nobíjár to tam dá, pak běhá. Byly by tam zombice, aby to bylo zajímavé. S pistolí by se stříhali. Tak děkuji. Takže to je uniková hra, jo? No, no, no. Je to asi uniková hra pro 2-4 hráče. Je to demo verze naší plné hry. A je to jakoby, prohrává se to ve vesmírné stanici a snažíte se jakoby s vašimi spoluhráči vyřešit sérii hádánek, abyste se jakoby dostali dál. No. A vlastně všechno je to ovládané jenom pomocí vašich rukou. A to je díky lead motion senzorům. A to je taky jakoby všechno. A může, tato se nějak tady zapisuje, nebo se musí stát ta fronta? Ne, ne, tady je jakoby fronta, no. To je teď tak na 20 minutek bude ta fronta, no. Něco takového. Dobrá. No. Tak jo. Tady... A potom nejdlouho je ten, je ta unikovka, nebo to je nějaké to tam limitované časem? Tady to je jakoby demo verze a to je těch 8 minutek. Ty hráči můžou spolu v tom komunikovat a vlastně je tam operátor, který vlastně vás jakoby, když nevíte, tak vám pomůže. Tady vlastně máme vouchery na tu plnou verzi té hry, což je v Krakovský 9. A tam si můžete přijít vyzkoušet vlastně 5% sněhu. A můžou si podávat nějaké předměty nebo takhle? Jo, jo, můžou. Jo, a co tam je všechno za předměty třeba? Čas puclí a... Jo, no, tak jsem na to zvědavý. Poznám sám. Já bych se ještě chtěl zeptat, říká se tomu uniková hra, má to nějakou souvislost opravdu s únikem, že musíme vyřešit nějakou hádanku jasně, nebo jasně. Něco? Máte vlastně hodinu na to se dostat buď v jedné hře z vesmírné stanice, jo. Nebo v druhé hře z mysli sériového vraha. Ježišmarja. A musíte spolupracovat, řešíte různé hádanky, lítáte tam, střílíte a spoustu takových věcí. Akorát, že co jsem si všiml, tak jsou tam lidi tak 5 minut, takže to asi... No tak tady to je jenom demo, kde vám demo. Nemůžeme vám tady jo, zadarmo ukazovat všechno, co děláme. Jasně. A kdyby se měli zájem o něco pořádného, tak bychom tady mohli... Přesně, tady... A ten slevový kód můžu ukazovat. Ten můžete ukazovat no, určitě. Takže využijte to. Máte tady slevu 25% a to už mají na hodinu, jo? Jo, to je na hodinu. No, to už je plná verze, no. Tak přesně, můžete přijít to. Až v 6 hráčích, minimálně ve dvou jo, a vezměte si dobrý tým, ať to zvládnete. Jo, no, jsem zvědav. Podíváme se na to. Jo, dostatek. Bylo to dobrý. Bylo zajímavý, to zajímavý. Tak jo, tak už jdu na to. Sednu se. Jsem takovým nějakým stanu. 4. Česky. Všichni jsme Češi. Dobrý.
vpravo dole. No? Ukazoval jsem, jak se kalibrují ty ruce, když jsem byl venku, ukazoval jsem vám to. Tak takhle dáte ruce před sebe a dlaně nahoru, jo? Takhle. Přímeně na židli. Musím dát ruce před sebe, to je. Děkuji. Ta hra tam teďka ještě nebude vidět, takže. Chcete to utáhnout, povolit? Povolit asi, co? No, já vám to povolím. Zatím ne, já si to dám takhle. Jo? Tak jsme se teleportovali. Funkce laseru byla obnovena. Drážka byl. Ježiš. Buňka F. Čekání na hráče. Jo. Už letím. Budeme lítat. Kam se dívám, tak ma letí. Ruce před sebe. To je úžasný. Teď jsem jako kosmonaut. Modulu. Jo, šletím. Já musím plachtit. Tady musíme sbírat ty zelený, nějak je tlačit. To je zajímavý. Tady jsou ty zbylí tři hráči. Teď letím. Jo, tady jde vidět krásně, jak se připojou ty hráči. Ten horší obraz je kvůli tomu přenosu, aby to zvládalo. Jo? A to se přenáší přes Wi-Fi? Nebo... Ale i tak je to náročné, to jsou tam vlastně čtyři kamery. A tahle ta kamera, to je nějaká hlavní, jo? To je jakoby ten operator může dávat, může to fotit. Že to může i fotit. A tady jsou vlastně pohledy všech čtyř hráčů. Ten operátor může takhle i lítat jako VASD, stejně jako. Jo, jo. A může to jako kontrolovat, radit a tak. Tady už někdo zadává kód, který měl nad hlavou. Každý má jedinečný. Tady jde vidět, že dva hráče jsou připojeny a na další dva se čeká. Se aktivuje teleport. Jsou všichni čtyři připojení. Já můžu právě jako přenášet do jiných úrovní a tak, že to můžu měnit. Jo, jo. To jsem si všiml, že jste nás potom hodil trošku někam jinam. Jako tady. So guys, I'm gonna skip you to the flying stage, okay? No, teď je mikrofon zakázaný, když je povolený, tak nás pak všichni slyší. Tady jsou ty různé brány. Ale so you are in the flying stage right now, and to fly, you have to do the same thing as you did when you did the collaboration. Face your palms forward and hold your hands in front of you. No, letí se tak, že se musí dát ruce před sebe a dláň musí být, že jo, vidět. Já jsem právě spíš držel v pěs a nějak mi to nelítalo. To je špatný. Musí rozevřený dlaně, no. Jo, jo. Teď koukám, že dva spolu komunikujou. Tady je vidět ten druhý.
Jo. Mávají na sebe před sebou. V VR-ku to vypadá tisíckrát líp, jo. Tady opravdu je to tím přenosem také nízké rozlišení. Ale i tak se dá jako poznat, co se tam děje. Když se hraje s nějakou koulí. Je tam i nějaký takový sport, třeba vesmírný, třeba fotbal nebo něco takový na ten způsob? Branky a takhle? Je tam. Ne? Máme ještě jinou hru, ale tam je. Jo. A nebylo by to špatný, jako udělat takový třeba vesmírný fotbal, levitovat tam. By to bylo týmový třeba 2-2, nebo 6 hráčů 3-3. A to by nebylo špatný. Jo. Tak to by ještě mohl tady ten koumák, co to programuje, něco takového vyrobit. No, aby to opravdu byla jako by sportovní záležitost. A takový koumák bohužel nejsem, abych to naprogramoval. Tady máme jiný koumák. Nebo nějakou vesmírnou košikovou třeba. Že by místo toho míče proletěl tím košem sám. No, každopádně je to pěkný a já děkuju za to, že jste mi to takhle předvedli a ukázali. Tak to je bomba. A my jsme jako brzdělali jako konceptu. My jsme dělali hodně na zakázku a program jsme dělali my. A vy tam děláte grafika, programátora nebo já něco? Já jsem pomocná síla. Pomocná síla, ale to nevadí. I ta je záslužná. Ty umíš všechno, pomocný síl. Právě, ty musí umět všechno. Ale program bych asi neudělal. Ahoj Pařeň, já teď vyzkouším jednu takovou VR-kovou záležitost. Je to od pražské společnosti Brains VR, říkám to správně. No, ona vyloženě nedělá VR-kový hry, ale spíše na zakázku pro firmy dělá prostě VR-kový zážitky. A tenhle ten zážitek, to jsme na lodi, jo, jak vidíte. Tady máme krásně vidět i ty senzory, tady je jeden za mnou, pak ještě tady. Ty mě budou snímat a já se ponořím teď někam do Karibiku, tak jdeme na to. Dobrý. Drží to? Drží to VR? Drží to, krás. Opravdu nádhera, tam je nějaká pirátská loď. Já slyším i ty ptáky, jak tam zpívají. Paráda. Jo, opravdu jsem na lodi. Ta loď vypadá úplně stejně, jako byla ta v reálu, jo. Moře krásně zelený. Jo. Palmy tamhle máme. Jo. Už mi chybí jenom ten Jack Sparrow, aby tady byl se mnou na lodě. Jsem tu sám, ale je to tu pěkný. A člověk má z toho VR-ka opravdu pocit, že je, protože ta podlaha se celá chvěje. Opravdu, kdo má mozkovou nemoc, tak by jí mohl i pocítit tady. To pěkný. Dokonce tam vidím i plavat nějakého delfína. A už budu přistávat za chvíli. A podlaha se celá chvěje. No a už se bude za chvíli vystupovat. Jsem v přístavišti. Tak jo.
Moc děkuju, bylo to úžasný. Máte zač.